Dobrý den, dámy a pánové. A přišel mi balíček od mojí úžasné... Jo, jasně, to by přišel balíček. Jasně. A jemu přišel balíček, dobře. A trošku je Hance přišel balíček. Ne, trošku. Přišel... přišel nám napůl zankou balíček od Nery a Báry, hádám, můžu to říct? Nebo to musíme točit znovu? Nevím, hele, Nery, jestli ti to vadí, tak si ho zvě, já to video smažu. A pak ještě Bilion nebo něco takového se jmenuje. Bilion je na Instagramu, shoutout. Když nám budete chtít posílat balíček, tak nemusíte úplně vykecat všechno, co v něm bude. To je ono, není to úplně jako... Já teďka nebudu úplně překvapená moc, ale taky trošku budu. Já nevím, já ani nevím. To můžu otevřít. Teď máš přímo u toho nahrávání zvuku ten... Ale třeba to nevadí, uvidíme. Tyvar, je to bytelně zabalený, to se musí uznat. No počkej, ale ještě ukaž, co nám přišlo, vanilkový cukr. Jo, přišel nám vanilkový cukr. Juhu. Tyjo, počkej, teď mi dochází, že nevím, jestli je to auto nebo manuální fokus. No jo. Jsem zahodila pryčný kapesník, co ti vypackal se. Byl to... Ježíš, se s tím sere. Nemám takhle rozpadný. Že tam bylo špatný to? A jak, už mi ten už? No to nevím. To má je rozpad, takhle a máme tam spoustu letáků. Spoustu letáků? Já myslel, že jsi říkala něco o vánočním papíru. To říkala Nery, no. Na. Jsi to vystřelil. Nezabíj se tím, Hanko. Tak a můžeme si koupit za 5555 novej vysílač. Kávovar taky. Můžeme si vybírat, za 5000 je tu všechno. Je to jediná dražší věc. Co je to za elektro? To v Praze nemáme. Oh. To mi do toho žustíš, teďka nikdo nic nemusí. No? Sýrová křupavá tyčinka. Sýrová a křupavá? Jo a je bez lepku, to je moje. Páni, dopisy. Jej! To mám já k jídlu taky. To mám taky. Taky moje. Jej. Tete, to si můžeš číst. Hele. Jo. Já znám rozdělení. Jo. Ale já mám dopisy, ty si můžu číst. Ty máš tyčinky. Oh. Malý Deadpool, co nám připíjí. Ber to jako za A, vánoční dárek, za B, příspěvek na Patreonu. Tak počítám, tak to vyjde na 30 měsíců přispívání $1. Dobře, Nery, takže za jeden doláč to máš jako... To? Takže můžeš jít na ten, jak se tomu říká? Jak se mu říká? Můžeš jít na Discord a dostaneš patreonskou roli. Jo, a pošlu ti svůj úžasný rap, který jsem dával na Patreon. A jestli někdy se sejdem, tak máš právo... Ale Hanko, to je moje! To je tvůj dopis. Jej. Tady máš. Jej. A díky moc. Tady jsou ještě obrázky, to se koukneme za chvilku. Kapitán Marvel a první tři živý mrtví. Já jsem na to zvědavý, já jsem to z té série fakt jako bál, protože ten seriál mě tak úplně jako netankoval a fakt nemám rád zombíky. Ahoj, medojede Lukáši, vyber si, co se ti líbí víc. To je pěkný. Jo, počkej, já jsem jí říkala, ať tě normálně nazve Plástov žroutem. No. A ona to neudělala, protože říkala, že to nebude vysvětlovat mamce, proč je tam oslovení. Plástvo žrout. Lukáš, jakýž. Tak já nevím, no. Myslíš, že to můžem číst nahlas? Budem to číst? Já jsem skvělá youtuberka, a když zatím malá, já jsem menší než on. Asi o 20 cm. Jo. I když zatím malá, ale těší se na den, kdy oslavím 100 000 odběratelů. A ona bude moc říkat, že patřila do první stovky. Já mám pocit, že jsem nepatřila do první stovky. Nery? No, já mám já už mám přes 100. A myslím, možná jo. Já mám pocit, že jsem to, že to bylo ještě jako, no tak lehce, no prostě si patřila do první, mezi úplně jako jedni z prvních. Jsem ráda, že jsem dostala možnost něco poslat a tím dostala šanci myslet na druhé, což já moc často nedělám. Taky ne. Tady sociální pracovník, ty. Jej, to chci, to si někam dám. To je ten Deadpool, jej, co má rád Spidey-Pool. Spidermana. Jej, to se mi líbí. A
a pak tady to kouco připíjí teda a vypadá to trošku, jak kdyby držel tu kvičku nějakou, že? A samozřejmě zlatý hřeb, je to medojet. Jo. Jo a já jsem teda, tak to je super. Jsem dostala rotičinky a dostala jsem. Jo a Captain Marvel, víš, Mary, ono, tohle by bylo překvapení, kdyby mi to Hanka neřekla. A tak to nesmíš vykecat, že jo? A moc děkuju, Kapitána Marvela nemám. Mám... Neříkala, že si to máš přečíst a poslat dál toho Kapitána Marvela. Poslat dál? Tak až to přečtu, tak udělám soutěž o Kapitána Marvela, hádám. Ale Živý mrtvý si nechám. Doufám, že mě to bude bavit, protože... To ono je to černobílý? Zajímavý. A to černobílý pořád? Barvy už umřely. Barvy už umřely. Já dostala rotičink a tohle jsem ještě neměla vůbec. Takže to je čokoláda a... nebo kakao a... Kakao a? Kokos. A tady je kakao a fazole kakaový. V mé osobní zkušenosti je to na rozjezd dobré, první tři díly těch Walking Dead. Věř mi, když ti řeknu... Nebo v tomto případě spíš napíšu, že komiks je daleko lepší než seriál. Hele, věřím. Většinou to bývá tak, že předloha je lepší než ten... A nebo i zombíci nejsou tak děsivý jako v seriálu. Toho jsem se zrovna moc nebál, no. Moc se tam nevyskytují pouze tehdy, když chtějí zvýšit napětí. Spíše se tam řeší přežívání a později hlavně nepřátelské skupiny a mezilidské vztahy. Je lepší... Chci taky tyčinku? No. Je lepší tomu dát šanci, než se na to jen tak dívat. Pořád jde o jeden z těch levnějších komiksů v porovnání s DC komiksy, to nestojí skoro nic. No, jako, taky úplně zadarmo to rozhodně není. Pořád jde o jeden, jo, ale abych tu jen nepsala o komiksu. Mám ráda tvoji tvorbu. Já taky. Nejhorší pro mě je, když jsem mimo dosahu Wi-Fi, zapnu si data, abych si zkontrolovala Messenger, tak mi hned naskočí upozornění, že si vydal video. Já musím čekat i na hodinu, než se dostanu domů a pustím si ho. Co to je skoro všechna, nejlepší asi film Stalker. Tímto tě žádám, abys mu vyřídil můj srdečný pozdrav, ať nadále pokračuje ve své tvorbě. O tebe mám asi nejradši Vědění nerdů, moc bych prosila díl o Robinech, pokud to tedy bude v tvých o Robinech. To je dobrý nápad. Hele, jo. Vědění nerdů, bude Thor snad zítra. Teda zítra, Ježišmarja. Už byl Thor! Zapomněl, že... Vyblivobli tajmy vajmy trochu. Jo, no. Už byl Thor, ale bude... Teďkon bude ten, bude Justice League někdy po Thorovi a už mám docela nějak naplánovaný asi tři díly toho, takže... A film Stalkři by měli taky být docela jako teďkon často. Co bych tak dál napsala? Určitě pozdravuj Hanku. Můžu tě pozdravovat, Hanko. Od koho? Od Nery. Od Dary. Nery. Já jsem se tam ještě nedostala. Tam taky mě máš pozdravovat? Určitě. Doufám. Věnuji veškeré jídlo, co jsi v balíku našel. Ani se nemusím snažit jí ho věnovat, ona ho prostě sežere, co se to otevře. Prej, sežere, něco se to otevře. Tak kecá. No jo, jo. Hele, já bych udělal to samý. Mám super schopnosti. Prosím tě, kdybys náhodou zemřel kvůli těm věcem na papíře, kterým říkám pokus si něco nakreslit, tak mě nežaluj. Třeba kdyby tě vyděsil nebezpečný medvěd k smrti, otevřenou pusu. Nemůžu za to já, ale nějaký divný Fénix. Ano, už navždy si den 12.10. budu pamatovat jako Mezinárodní den divných Fénixů. Víte, to je interní joke, kdybyste... Nemáte šanci, jak to zjistit, máte smůlu, no. Což mi připomíná... Mě už zablokovali to video, takže ho nemůžete vidět. Děkuji ti, že se mnou na hančiných streamech komunikuješ. No jo. To víte, když jako se mnou chcete mluvit, tak nejlepší šance je jít na hančiny streamy. Tam je prostě, vždycky. Tam jsem vždycky. Přeji ti hodně komiksů a spokojenost ve vztahu, Nery. Díky moc. Taková vztahová poradna, co? Vztahová poradna. No, co ty, Hanko, chceš přečíst ještě svůj dopis takhle nahlas, anebo to ukončíme a budeme jíst tyčinky? Taky mám hodně nových knih a spokojenost ve vztahu. Taky máš hodně nových knih a spokojenost? Že mi přeje hodně nových knih a spokojenost ve vztahu. Krátký dopis. Krátký dopis. Jak to psala Comic Sansem.
Jo, no. Schválně, to je teror prostě. Ale... Náhodou. Dopis pěkný. Ty máš ráda Comic Sans, no já nevím proč teda, ale... Comic Sans. Mm-hmm. A zase někomu se nelíbil ten Impact, co používám já vždycky na všechny nápisy ve videích, takže hádám, že... A nikdo ani neví, o čem mluvíme. Fonty. No. Hele, už to má 10, za chvilku se zastaví kamera. Já myslím, že to číst nebudu, protože to je dlouhý. Jo. Tak jo, díky moc, Nery. A vám všem za sledování. Já nemůžu, já mám plnou pusu, ale díky. A díky mému MVP, díky obou mým MVP patronům, ale hlavně Nery. Dneska je to a nestrkejme doucha tyčinky. Díky za sledování, dejte like, dislike, koment, cokoliv jiného. A někdy příště. Odebírejte Hanku.